No a nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Richard Krajčo a Karin Babinská. Richarde a Karin, já jsem se tak podíval jenom v rychlosti do médií, jak jste tam jaksi znázorněný jako dvojice, a ono je to až kýč. Až je to takový nevěrohodný. Proto jste si nás pozval. No já jsem si říkal, že bych si to tady rád ověřil. Malinko nás proťukl. Ne, proťukl, ale tak vy jste režisérka, scénáristka, že jo. Richard je herec, zpěvák, muzikant. Tak tam by si člověk řekl, že budete takový možná i bouřlivá dvojice nebo ohnivá a vy působíte tak idylicky, až to vypadá, že to je nenormální. Ale my jsme bouřlivá dvojice. Jo, bouřlivá. Jo. My jsme bouřlivá dvojice každý čtvrtek. No, prosím vás, ne, ale já máme se... děti zrovna. Já vím, no tak pozor, ten Richard, to je váš třetí vztah, že jo? No tak... No ne, já chci lhát, říct... Nebudu lhát, je to jako... No je jakoby... to třetí vztah, no kdo hledá, najde, no vztah. Tak jako... Ne, to je jakoby, jako už je to větší číslo toho vztahu, já jsem třeba takhle, já v 15. už jsem měl taky vztah. To já ne, já myslím... Ale je to třetí, jakoby... Vážnej... Manželství. Třetí manželství. No... Můžeme si odložit? Můžete, prosím. Jo, my jsme odložte. Vám přinesli něco. No, protože já jsem vám minule dával lístky na Strahově, jste stejně nepřišel, no. Takže jenom, že jsem vám to přinesl, že byste se na to podíval. To jste hodnej, děkuju moc. Nevím, jestli se na to podíváte, ale my jsme vám to i podepsali. Ne, to jste moc hodné, no. Já to se na to podívám. A ještě CDčko, já už teda CDčko, DVDčka není... nejedu, ale já si to přetáhnu. A já jsem si tady dovolila vám přinést svoje dvě knížky. Děkuju. Tam jsem tedy nenapsala žádný věnování, protože já si myslím, že si je stejně nepřečtete, ale tak, abych je neznehodnotila. No tak je může to někomu třeba... Už na tomhle vidět, jak jste zvláštní dvojice. Richard mě to dává s tím, že si to asi nepustím. Vy říkáte, že si to asi nepřečtu. Tak... Ale hodně jsem toho od vás dostal. Ale já jsem vám dával už dvakrát nebo třikrát lístky na koncert a vy jste nikoho ani neposlal za sebe. Ano. Takže hlavně mě dáváte nějaký lístky, který si pak kontrolujete, jako? My tam máme speciálního člověka s dalekohledem a on vždycky hlídá. Jsou dvě místa, ne, tak... tam má sedět Kraus a... No, ne, tak to se omlouvám, to mě mrzí a určitě to příště napravím. Určitě. Ale ne, já jsem se chtěl jenom k tomu vrátit, tak je to vaše třetí manželství, vaše druhý. Ano. Do toho obdivuju, upřímně myslím, i to, že vlastně je to s dětma, Richard s dvěma, vy s jedním, to není pro každýho, to je těžký. Ale zároveň si tak představuju, jak těžký to musí být i v té organizaci třeba. Tak kdo je u vás ten boss? Nikdo, náš diář. My máme sdílený diář, aby jsme to všechno jakoby zvládali, všechny ty kroužky tam dávat dohromady, jiný rodiče vlastně. No dobře, že tam dáváte, co máte, děti, kroužky, povinnosti, ale pak je někdo, kdo řekne... Ve čtvrtek pojedeme tam a tam. Tak to vždycky ale záleží na tom, jako když náhodou uvidíme díru v tom diáři, no. Tak to někdo navrhne a pak to ten druhý buď schválí, anebo řekne, že tam zapomněl něco dopsat do toho diáře. Dobře, kdy jste se naposled hádali? My jsme se pohádali, my jsme nedávno se o tom bavili, že jsme se pohádali jenom dvakrát. Jenom dvakrát? Ano. Ano, jednou, protože potřebovala nutně vyfotit risotto. Do dceřiny Jasmínka měla, co to měla, takovou prezentaci do školy. Ano, ano. Měla napsat takový postup práce o tom, jak vaří risotto. A vařila jsem ho já. A měla jsem udělat hezkou fotku, teda ona měla udělat fotku a já jsem ji chtěla s tím risottem vyfotit. A jim to trvalo tak strašně dlouho, že my jsme malem umřeli hlady. Jo. Takže tam jsme se pohádali poprvé. Ano. A po druhé teďka před Vánocema vlastně. Ano, no. Protože Ríša nesmírně rád obdarovává lidi a začne mě většinou už jako v srpnu obtěžovat s tím, co komu jako koupíme a začne tvořit dlouhý seznamy. A já od srpna píšu knížku a nemám na to prostě jako prostor tenhle rok. Počkejte, ale tak já jsem se ptal na hádky, vy mě tady popisujete takový škádleníčko kvůli risotu.
Já jsem křičela, já jsem křičela a já normálně nezvyšuju hlas a... Já myslel italský moment, jaksi bouchnutí dveřma, křik. No to nebo... bylo u toho, jenom ty Vánoce již štvali, jo. Že už to chci mít vyřešené v listopadu. Tak v listopadu už mi ruply nervy, když mi řekli, jestli mu nepřijde divný, že se chovám zvláštně už asi 14 dnů, tak jsem zakřičela na celou to, neříkej. Ne, jinak to řekne, zařvala jsem, protože já na celý Vánoce. A teď přišlo to zprostý slovo a odešla jsem vedle. A vrátila se s diářem a říkala, příští úterý od 8 do 12 bych mohla, příští středu ti dávám čas mezi druhou a čtvrtou a v pátek je to poslední den, kdy můžeme... No to smíření, to je to nejkrásnější. Ano. To je to, ale diářem to zrovna... No, ne, ale ona, určitý temperament toho vztahu je jaksi ku prospěchu, ne? No možná bychom se mohli hádat častěji, že jo? Tak ale... můžeme na tom zapracovat. No, můžem se spolu. Ale vy nemůžete, přece mě neříkejte, že všechno rozhodujete 50-50. Jednou Richard, jednou... Někdo tam v něčem dominuje, v něčem. A podle toho, co tak, rozhodujeme. No, jako ty organizační věci obecně... Ne, mě by zajímaly peníze třeba. Prachy. Jo, takhle. No tak to jsem já. To asi jo. Jo? To mě, já ty praktické věci moc neumím, jako jo. Ne. Mě to vlastně strašně obtěžuje. Takže všechno takový to věcný plánování, jako finance a úřady a tohleto a tamhleto, tak to úplně takhle předávám. A vy spolu i jezdíte, že jo? Ano. To je pozoruhodné. My vám děláme konkurenci. Ne, to je pozoruhodné. No, ne, tak je to zajímavý, protože se mnou by Ivanka takhle nejezdila. Já jsem se na to chtěl zeptat právě. Já jsem dneska... Nejezdila, ne. Ne, jo? Ne. Ale máte dvě představení spolu. Já jsem to dneska googloval. Že máme dvě? No. Nebo už jenom jedno? Nebo žádný? Kde? Jo. To leda, že si něco vyjednala beze mě. Jako. Ne, počkejte. Přece máte nějaké představení loni... Jo, takhle hrajeme spolu. No, hrajete. No to my spolu hrajeme v divadle. No, to je podobné, my taky hrajeme. Ne, to není podobné, ne? Tam máte danou tu roli, ten text a hrajete tu roli, který jste pevně jaksi zakotvený a nemáte šanci nic jiného. Ale že bychom si jeli jako vyprávět. To ne. To vůbec. A ona zase nemá ráda, když to má pevně stanovené, Karin? Já taky ne. No. Jo. Já dokonce se občas pokusím napsat něco jako scénář, aspoň teda body, čeho bychom se měli držet. A ne, to mě, nemám rád. No, mě nejvíc celou dobu baví, že je začnu porušovat. Okamžitě. No, tak proč se píšete? No, možná byste mohli jezdit spolu, jak to tak vidíte. My dva. No. No ale musela by přestat psát ty body. No ne, ale často porušuje právě. Vlastně pořád. Ne, ale mě Ivanka začíná omezovat i doma v tom mluvení malinko. Jako. Jakože mluvíte hodně nebo málo? Ne, no tak ona někdy připomíná, že už jsem to říkal. Jo. To není možné. Já říkám, ale přece nemůžu říkat pořád něco novýho. Jako, kde bych to nabral, když jsem pořád s tebou nebo doma? Počkejte, a vy jste s tebou nebo doma, to je někde jinde? No ne, tak jako nemám čas na ty nový zážitky, že jo, kde bych je nabral. Buď jsme v divadle, nebo já jsem někde pracovně, tam vyprávím voní, no a pak jsem doma, kde... Já vám řeknu, kdy ona chce, abych mluvil, když mi dá jídlo na stůl, což je tak dvakrát, třikrát do roka, tak ho dá na stůl, položí ho a řekne, mluv! A to chce, abych to chválil. Tak to je, bez ohledu na to, co to je. A máte taky nějak vyjasněný, kdo třeba trošku víc žárlí z vás dvou? Jo. To máme taky vyjasněný. Jo. No, Ríša. Kdo? Ríša. Já, no. Richard, jo, je to divný. On je tak jako... Prostě o co vám jde? Jako nevím. Ale opravdu, jako, mě to překvapilo, když jsem zjistila, jak moc je žárlivý. Mě taky, já si pamatuju, jak mi jednou přišla na Valentína kytka. Já jsem nebyla doma, on ji za mě převzal a normálně mi jenom přišla SMSka, už to přišlo a je to v popelnici. A já vůbec nevěděla, co. Pak jsem zjistila, že mi přišla kytka a on jenom se říkal, tak od koho to je? Ukaž, co to je za kytku? No a poslala mi ji kamarádka, no. Tak se uklidnila, řekl, dobrý, tak holky jako můžou. No ale Richarde, my máme v pokoji jenom květiny, všechny jsou Ivanky. A když se dívá na ten papírek, kdo to poslal, tak ještě dělá. Ale abych řekl upřímně, obdivuju to, protože například s těma dětičkama ta organizace vyžaduje mít dobrý vztahy
s bývalýma partnerama, to je sama o sobě taky docela náročná práce nebo v rámci těch vztahů, že jo? To teď funguje hezky. Já v tom mám taky nějakou zkušenost. No, jako. Ale my fungujeme dobře. My jsme vlastně zjistili, že to patchworkové jakoby rodičovství je v něčem. Ty děti si odmala vznikají na širší sociální skupiny. Přesně. A někdy je člověk jako i sám. Ano. Bez nich. My třeba máme ty čtvrtky právě. Vy máte čtvrtky. My máme čtvrtky, kdy nemáme žádný děti a to je jako naše takový to na to bouřlivý. A to máme právě kecičky většinou ve čtvrtek, takže my si děláme takový mejdan s lidma, my si je pozveme. Jo, že jedete. Ano, ano, my jim říkáme, co je u nás novýho, děláme si ze sebe legraci a... A pak to s nima rozjedeme ještě víc. Ale je to hezký, to myslím upřímně, je to vlastně svým způsobem vzor, jak by se to mělo dělat. Vy jste taky hodný dneska, to je divné. Ne, já jsem se tak dojal nad těma dětma teďko tady. No, ale já proto mám pochopení a myslím si upřímně, že je to správný a hezký. Richard Krajčo, Karin Babinská. Děkuju, krásný. No to je krásný. Prosím. Moc jsem se těšil na tohle přidání ty kytičky. Ještě to bylo s líbačkou, tyjo. A to jsem přidal. Právě jsem si všim. To normálně nedělám, ale říkal jsem si, ať má Ríšánek radost.